Znova zdravím všetkých sledovateľov portálu EaseLabs a zároveň vítam pri počúvaní nášho dnešného rozhovoru s Eliškou Dombkovou, talentovanou Češkou, ktorá skončila na 5. mieste v Elite Pro rankingu bikini fitnessiek. Má za sebou niekoľko úspechov na prestížnych Diamond Cupoch a dnes je už aj členkou asociácie Elite Pro. Eliška, ahoj. Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov EaseLabs. Tak nám povedz na začiatok, prosím ťa, kedy si ty začala svoju športovú kariéru? Bola si už v detstve takáto aktívna, alebo si začala s cvičením v posilňovni až neskôr? Ja som sa venovala sportu už víceméně od, řekneme, od puberty, kde som nejdříve hrala volejbal, venovala som sa aerobiku, venovala som sa takovým těm skupinovým lekcím různým, potom som sa postupne dostala ke speedingu, což bylo víceméně takový rychlejší spinning, a u toho jsem zůstala docela dlouhodobě a vlastně díky němu jsem se tak nějak dostala k tomu všemu, protože jsem si postupně jsem se dostala až k tomu, že jsem začala spinning vyučovat, a vlastně to mě tak nějak přivedlo k tomu, že jsem si udělala postupně kurz fitness trenérky, což mě zavedlo poprvé vlastně do fitness centra. V tom fitness centru od té doby vlastně, když jsem se tam poprvé koukla, tak mě to začalo více zajímat. Je to nějakých 8 let zpět, kdy jsem si vlastně rozhodla udělat si tento kurz. Díky tomu, jak říkám, mě to přivedlo do fitka a od té doby už jsem se začala tomu fitness věnovat trošičku více, i když ze začátku to bylo samozřejmě takové cvičení, necvičení. Řekněme, že k pořádnému cvičení mě dovedl až můj tehdejší první trenér, když jsem se tak nějak mezi řeči zmínila, že se mi teda strašně líbí, jak vypadají ty bikinky, jak to už to bylo teda v začátcích teprve, ale líbilo se mi, jak ty holky vypadají, a říkala jsem si, že bych si to někdy chtěla tak nějak vyzkoušet, takže jsem začala tak nějak více cvičit. Teda motivácia ísť na prvú súťaž bola teda v tom, že si chcela teda vyzerať nejak, ako o niekoľko trvalo, kým si sa vlastne na prvú súťaž dostala? Byla určite tá motivácia v tom, že som chcela, že sa mi líbilo, jak tie holky vypadají, a myslím si, že to bola tá hlavní motivácia. Koľko si cvičila predtým, teda než si sa dostala na prvú súťaž, tak poriadne teda možno aj pod vedením trénera? Pořádně pod vedením trenéra, ale je to docela vtipné, ale byly to asi 3-4 měsíce. My jsme začali spolupracovat tuším v lednu, a vlastně šla jsem na první závody v květnu, což bylo mistrovství Moravy a Slezska. Mm-hmm. Čiže aj dovtedy si mala teda nějaký tréninkový plán, alebo si se snažila nějakou sama vzdělávat, aby si mohla v tom cvičení napredovat? No, předtím, než, myslíš předtím, než si mě ujal ten trenér tehdejší? Předtím, jak říkám, to bylo takové cvičení, spíš, že jsem se v tom plácala, neměla to víceméně hlavu ani patu, hlavně víceméně necvičila jsem ani s těžkýma váhama, bylo to takové jenom víceméně oťukávání v tom fitku, jo. Teprve až pod tím vedením toho trenéra jsem to začalo mít nějakou hlavu a patu, začala jsem zvedat trošičku více i silově, ale do té doby myslím si, že co jsem měla svalový základ, tak to bylo převážně z toho spinningu a různých aktivit sportovních. Keď si predstavíš prípravu na tvoju prvú súťaž, a teda teraz, ak sa nemýlim, tak to bolo v roku 2015, keď nie, tak ma oprav. Áno, roku 2015. Takže keď porovnáš tú prípravu v roku 2015 a prípravu teraz, ako sa to zmenilo za tie roky u teba? Tak zmenilo sa to určite v tom, že tehdy byla... Tehdy byly ty bikiny trošičku niekde inde, tam stačilo více menej přijít v nějaké formě být hubená, nemuselo být to osvalení nějak extra velké, opravdu to bylo to, myslím, tuším, že bikiny začínaly u nás 2013, tak, no 2012, takže možná to byl třetí rok. Nebyla tam potřeba taková připravenost, jako je teďkom. Momentálně si myslím, že ty požadavky už jsou daleko větší a
celkově ta úroveň se strašně posouvá každý rok, takže myslím si, že by to bylo, že je to opravdu nesrovnatelné, ta příprava. Mm. Aké jsou tvoje vzpomínky na úplně prvé soutěže, které jsi absolvovala? Na úplně první soutěže vlastně v roce 2015 já jsem byla pouze na dvou soutěžích. První soutěž byla teda to mistrovství Moravy a Slezska, kde vzpomínky jsou určitě pozitivní, protože se mi povedlo po těch 3-4 měsících se vlastně umístit třetí hned na takhle, myslím si, docela velké soutěži. A to mě dost nakoplo, ale týden na to vlastně jsme jeli na mistrovství České republiky a tam jsem se už nedostala do finále, takže ty pocity byly smíšené ze začátku, ale když si to vezmu takhle zpětně, tak celkově mám na to vzpomínky určitě hezké. Ty máš za sebou velmi úspěšný rok, získala si zlato na viacerých Diamond Cupoch, například v Luxembursku alebo v Madride. Dvakrát si skončila na druhom mieste, to bolo v Ostrave a v Lahti, 5. miesto na Arnold Classic. Je taká nejaká tvoja top súťaž, ktorá ti tak najviac zarezonovala z tohto tvojho veľmi úspešného roka? Môžeš ho tak nejako zhrnúť teraz? Určite na Madrid mám strašne pekné spomínky, hlavne díky tomu, že sme tam byli práve také s členkou asociace s Míškou Koutovou. Tam jsme mě celkově mám strašně pěkné vzpomínky. Potom určitě Arnold, který byl neskutečný zážitek a myslím si, že to řekne každý závodník, který tam kdy byl. Ty závody jsou opravdu obrovské, ta atmosféra, zážitek sám o sobě. A potom na mě působilo strašně pěkně, co se týče organizace a celkového přístupu k závodníkům v Finsko. Takže myslím si, že tyhle tři závody byly pro mě takové stěžení nebo takové, na které vzpomínám nejradši. Ty jsi skončila na mistrovstvích světa a na mistrovstvích Evropy na 4. místě. A potom si tak dosť prudko vystrelila na tých Diamond Cupoch. Takže bolo to také nejaké prekvapenie pre teba, keď si začala, teda prišiel prvý úspech, druhý úspech. Aké to boli pocity, keď si teda už sa začala tak stabilnejšie umiestňovať v tej top 3? Pocity, vlastne ono to začalo z ničeho nic, mi tak přijde, pretože ja som odstartovala jarní sezónu vlastne na mistrovství Európy, ktoré sa mi úplne nepovedlo. Takže jsem šla na ty diamondy následné úplně s maličkou dušičkou a najednou se mi z ničeho nic začalo dařit. Takže ty pocity byly, nedokážu to vlastně ani popsat. Bylo to překvapující pro mě samotnou. Skončila si na 5. místě i v Elite Pro rankingu vlastně vďaka týmto všetkým umiestneniam. Teda, ako si sa cítila, keď si teda bola na majstrovstvách sveta na pódiu v tej top 10 a získala si právo vlastne požiadať o tú Elite Pro kartu, čo už sa ti vlastne nárok, mala si na to nárok aj po tých Diamond Cupoch, takže aký to bol pocit na tom Elite Pro? Áno, ja som vlastne tú Pro kartu získala, úplne som zapomňala zmínit Diamond Cup Austria, který byl jedna z nejlepších soutěží pro mě, protože právě díky tomu, že jsem na něm získala už nárok zažádat si o pro kartu. A poté vlastně stát na tom pódiu, kdy se sečtou veškeré ty úspěchy za celý rok a člověk skončí opravdu v té top 10 nejlepších závodníků na celém světě, je úplně nepopsatelný. Ta na pódiu vedle holek, jako byla například Oleník nebo Sandra Dobrunc, to bylo něco neskutečného. Váhala si, či vezmeš tu Elite Pro kartu a půjdeš teda do soutěže do tej pro divízie, alebo si ešte chcela ostať trošku medzi amatérkami. Bolo to ťažké rozhodovanie? Bylo to ťažké rozhodovanie v tom, že ja som strašne soutěživá a to, že tento rok dopadal tak, jak dopadal, že som sa začala umisťovať na předních příčkách,
samozřejmě je to úplně něčím jiným, když jdete na závody a víte, že máte šanci se umístit třeba řekněme do tři. Mně se to začalo líbit, bylo, komu by se to nelíbilo, ale začala jsem na ty závody jezdit tím, že jsem si je opravdu užívala. A bylo pro mě těžké rozhodnutí v tom, že je mi jasné, že pokud přejdu do pro divize, začnu zase jakoby od začátku a budu si muset tu cestičku znova vyšlapávat a začít, jak říkám, opravdu od začátku. Proč jsi se rozhodla soutěžit pod krídlami asociace Elite Pro? Máme s Míšou Kuhutovou dobré, velice dobré vztahy a úplně nezávazně jsme se o tomto bavili. A poté následovalo to, že ona k ním přestoupila a tak nějak z toho vyplynulo, ani jsem nevěděla, jak jsem se tam odstala vlastně taky. Takže teraz už vlastně budeš aj ty členkou asociace Elite Pro. Myslíš, že je u Bikini Fitness nějaký recept na úspěch? Máš taky nějaký aj ty, co by si poradila dievčatám, které chcou úspěšně soutěžit mezi Bikini Fitnesskami? Myslím si, že hlavním klíčem je nenechat se odradit. Nenechat se odradit tím neúspěchem, který, když přijde, tak musí člověk zapnout zuby a jít dál, protože tenhle sport je strašně neobjektivní. Není to jako dělat sporty, kde se dá něco měřit na čas. A toto kolikrát zažila jsem spoustu holek, které se nechaly jednou prohrou odradit a nepokračovali dál. A myslím si, že kdyby pokračovali dál v tom, co dělali, tak to mohli dotáhnout úplně někde jinde. Ale v tomto sportu si myslím, že pokud člověk není tak nějak houževnatý a trošičku soutěživý, nemá to v té hlavě třeba srovnané, že jsou to závody, ono se nic nestane, když na jedných závodech to nedopadne. Ono musí ten člověk dál přenést se přes to a zkoušet a ono třeba jednoho dne vyjde. Teda aj ty si ukázala, že si takýto typ, že sa nebojíš, že príjmaš nové výzvy, pretože budeš súťažiť teda medzi profičkami. Aké sú tvoje ďalšie ciele? Kde ťa uvidíme na súťažiach? Konkrétne ciele ešte úplne nemám, ale chtěla bych sa postaviť na prk na podzim tohoto roku. Tím, že se mi líbilo ve Finsku loni, tak bych ráda asi právě na tyto závody, ale jak říkám, konkrétní plány to ještě úplně nejsou. Nechám se překvapit. Já ti děkuji velmi pěkně za rozhovor. Budeme ti držet prsty, samozřejmě i celé asociaci Elite Pro a doufám, že teda tě uvidíme vyhrávat a budeš pokračovat v takom nasaděném tempe. Moc děkuji za rozhovor.